Tak to jsme my, já a Vítek. Letos se budeme brát a už se nemůžeme dočkat. Svatba bude nejkrásnější den našeho života. Jenomže zatím to byla jenom kupa starostí. Schůzky, telefony, termíny, rozpočet, hosté, prostě všechno. Už nám z toho šla hlava kolem. A pak jsme objevili svatbonet.cz. Pomocníka, co dokáže svatbu báječně naplánovat. Umí toho tolik. Hlídá za nás termíny, pomáhá s organizací, rozpočtem a hlavně šetří čas i nervy. A taky si tam jednoduše zprovozníme vlastní webové stránky. Ty ještě jednou budeme ukazovat vnoučatům. Teď už zase vím, že naše svatba bude prostě ta nejkrásnější díky svatbonetu. Tak na co čekáte? Vyzkoušejte si také, jak plánovat svatbu bez starostí. Vždyť za zkoušku nic nedáte.